Města Brna panu Romanu Onderkovi a generálnímu řediteli dopravního podniku města Brna panu inženýru Bedřichu Prokešovi. Pane primátore, pane generální řediteli, lodní doprava brněnského dopravního podniku je připravena zahájit 64. plavební sezónu. Děkuji za hlášení a přeji vám, vážení kolegové, klidnou a bezpečnou plavbu a zároveň mnoho spokojených cestujících. Proto já v této chvíli prosím generálního ředitele dopravního podniku města Brna, akciové společnosti pana inženýra Bedřicha Prokeše, aby ten dnešní křest oficiálně zahájil. Vážený pane primátore, vážení hosté z družebního města Lipsko, dámy a pánové a milí přátelé, jsem rád, že vás mohu jménem vedení dopravního podniku přivítat zde na Brněnské přehradě v takový slavnostní den. Právě proběhlo zahájení plavební sezóny, je to 64. plavební sezóna s tím, že nepočítáme tu loňskou, nebo teď nebyla sezóna, to se nejezdilo. My v druhém bodě potom budeme pojmenovávat a žehnat lodi Lipsko, což je první z 5 lodí, které během roku 10, 11, 12 přijdou na Brněnskou přehradu. Lodě staré, které sloužily více než 50 let, musí, jako že všechno končí, odejít do důchodu, mají limit do roku 2013 a proto jsme se rozhodli s pomocí vedení města tuto flotilu obnovit. Takže v roce 2012 zde bude 5 takových lodí a každá z těchto lodí ponese jméno družebního města. Loď Lipsko je, jak sami v porovnání vidíte, loď nového typu. Je to loď, která vyhovuje posledním požadavkům, proto také muselo dojít k té obměně. Loď je 25 metrů dlouhá, 6 metrů široká, přes 6 metrů vysoká, ponor má 1,15 m. Váží 70 tun a pojme 200 cestujících, čili je to opravdu loď kvalitní, odpovídající také provozu na naší přehradě, protože my zhruba každý rok převezeme kolem 200 000 návštěvníků, což je zhruba počet lidí, který navštíví třeba zámek Ledníci. Chtěl bych také při této příležitosti ocenit a poděkovat všem, kteří se na stavbě lodí podíleli. Je to v prvé řadě firma Jesko.cz, pan Jiráň, který byl u návrhu lodi a také celou loď vyrobil. Musíme ocenit také práci těch, kteří dělali vnitřní zařízení, především tu elektronickou část. Mnozí z vás tady minulý týden byli u toho, když se dokončoval transport lodi a viděli jste, kolik lidí se na tom transportu podílelo. Musíme vyzvednout práci od lidí od firmy Haniš, kteří vlastně přepravovali 4 dny od neděle do čtvrtka tuto loď a museli překonat různé problémy. Velmi jsme ocenili při tom transportu součinnost firem
abyste chopil lahve šampaňského. A vás všechny, kdo stojíte blízko, tak poprosím, abyste odstoupili, protože přece jenom to asi bude pořádná rána. Tak a po šampaňském přichází ke slovu voda z Lipské řeky a z Lipského jezera. Samozřejmě tady zapak nebudou tahat. Rovnají to je mi úplně jedno.
chvíli vzdělávat.